Ze všech zlatých týmů, které vybojovali titul mistra světa v ohni play-off, předvádělo mužstvo z roku 1996 nejútočnější hokej. Ve třech vyřazovacích zápasech dalo 15 branek, dostalo jen 3. Ve čtvrtfinále, za ještě ne zcela bezpečného stavu, zničil německou obranu nevídanou drzostí obránce Drahomír Kadlec. Co teď? Obrovská šance Kadlec! Je to gól 2-0! Nádherná akce! Drahomír Kadlec přihrál a Robert Reichl dává na 2-0! Sám mohl skórovat, ale jako by chtěl krásnou akci ještě o pár chvil prodloužit. Drahomír Kadlec uložil tuto akci do Zlatého fondu generace, která se chystala dobít hokejový svět.